Takže vítám vás opět na našem středečním pořadu. Cvičíme si 15 minut pro zdravou páteř. A jsem velice potěšen, že minule jste pochválili postavu Martiny, ale není sama. Je tady také Mirka, další naše fyzioterapeutka, dokonce magistra. A ona nám chce ukázat protažení zpřivovače páteře, to je sval, který je tak důležitý, aby byl protažen v celé délce, ale zároveň, pojďme do aktivní pozice, ten sval, když spojíme svaly mezi lopatkami, na břiše a na zadečku, plně uvolňuje, je to zcela volné. Takže je to relaxace svalu a následné protažení. Můžeme pak doma si trošku pomoct, podržíme pánev a hrudník posouváme mírně za pánev, nikdy nesmíme být předkloněni. Pojďme ještě jednou do té aktivní pozice, můžeme ji podržet výdechem a pomalu klidně se nadechneme a s výdechem půjdeme znova do aktivní kontrakce břicha a uvolnění a protažení zad. Takže záda mají být protažená, ale v obou případech bude inhibice, útlum, tentokrát pro prokrvení svalu. A teď se nadechneme, vydechneme a aktivní bříško utlumí a protáhne zpřimovač páteře. Ten sval normálně nás klidu mačká a my si ho musíme rozhýbat. Pojďme si tedy zacvičit ještě jednou, já to také potřebuju, a zůstaneme dole v pozici. Vidíte, jak vám ženský chtějí hned utíct, ale my se nedáme a jenom se připojíme. Takže první je postavení dolních končetin kolmo proti sobě a s rukama půjdeme dolů s výdechem. Nadechneme se a půjdeme do otevření paží a přitažení lopatek. Teď je spirála trapezius a latissimus aktivní a teď máme zase aktivní propojení prsních svalů s příšními a tím máme zase inhibici zad. Takže útlum, aktivní útlum a hlavičku můžeme trošku dostat do osy. Já to potřebuju určitě víc a výdech. A nádech a výdech. Můžeme trošku ještě sesunout krouživým pohybem ramena. Ještě jednou nádech, výdech, protažení zad, ale také svalu za nohou. A pojďme ještě jednou do té aktivní pozice a zase hořejšek ramen bude volný. Vyměníme nohy. A teď na nás vidíte lépe to protažení zad a taky za nohou. A nádech a výdech. A pojďme si zase upravit ještě hlavu a ramena, aby byla ta dolní fixace. Nádech a výdech. A nádech a výdech. Útlum zpřimovače. A nádech a výdech. A teď je utlumen a protažen zpřimovač páteře, erektor spíne. Ještě jednou, pojďme dolů a nahoru. Takže nyní se můžeme postavit. Posuneme si maličko placičku pryč a zopakujeme si naši regenerační sestavu z minula a to bylo: sáhneme si na stehínka, pokrčíme kolena, otevřeme se a přitáhneme lopatky. A záda, protažení, stabilizace a uvolnění. Tak já doufám, že budete obdivovat i Mirku. A můžete si objednat celoroční permanentku. A doufejme, že snad už taky bude skupinové cvičení. Aspoň doma můžete v rodinách si takhle zacvičit. Je to veselější ve dvou nebo ve třech. A trošku muziky k tomu. Povotočíme se. A pojďme zapnout zadeček. Přitáhneme lopatku
A vrátíme se zpátky a zase trošku pouštíme kolínka, zadeček, lopatka, hlavu trošku dostaneme lépe do osy a zase se vrátíme, to bylo dvakrát. Po třetí pojedeme s lopatkou, ale rozvineme pohyb do strany a trošičku za tělo. Palec ukazuje nahoru, povolíme protažení zad a jedeme do toho aktivního pohybu, který stabilizuje hlavně boční břišní stěnu. A teď už pojedeme přes hlavu a dlaní nahoru a tím máme ještě protažení těch svalů vepředu prsních, který je ten aktivní útlum, charakteristický pro naše cviky. Vzadu je síla mezi lopatkama a vepředu se protahují utlumené prsní svaly. Je tam výdech. Teď se zastavíme a povotočíme. A cvičili jsme si již minule protažení prsních svalů. My si to uděláme ve všech výškách. Dole zabalíme, rozbalíme zadeček pevný, táhneme bříško a otevřeme. Zase se můžeme nahoře uvolnit, aby ta síla šla celá dolů. Pojďme šikmo, 45 stupňů, to nám lépe protahuje tu část svalu, který běží pod klíček, velký prsní a taky deltový sval. Pojďme si s rukama podorovně, tím se protahuje celý velký prsní sval, pilovitý sval a zase srovnání hlavy. Pojďme ještě jednou, ale s dlaněma vpřed. Zase protažení celé té skupiny vepředu, podklíčkový, malý prsní, velký prsní, také pilovitý sval. Zase do osy. A protažení podklíčkového svalu. Ještě jednou půjdeme tady do té pozice, tam je většinou dost napětí nastřádáno z našich počítačů, teď byly hlavním výrobním prostředkem. A jedeme šikmo vzhůru, malý prsní sval a přitažení lopatek. Ještě jednou a zůstaneme v pozici. A teď zastrčíme bradu, bradu přitáhneme na prsíčka a pomaličku bříškem dovnitř a trochu do kolen a protáhneme záda. Takže ten zpřimovač páteře máme v programu také teď. Vepředu děláme aktivní bříško, vzadu utlumení, protažení zad. Nádech a výdech. V podstatě jo, to protažení teď s nádechem souvisí a výdech pěkně zpevní bříško a pomůže nám lepšímu uvolnění protažení zad. Ještě jednou. A výdech a naposled nahoru a dolů. Tak to by stačilo ještě, ale musíme nahoru, abychom mohli přehodit a jenom si zopakujeme do strany a je to zadeček a lopatka poprvé. Uvolníme, jdeme trošku do kolen, zadeček zpevníme, lopatku přitáhneme po druhé. A teď pojedeme. Zpevnění lopatky a rozvinutí paže do strany, palec nahoru, trošku ruku za sebe, ale žebírko skováme. Takže zpevníme a rozvineme. A ještě. Jednou zpevníme, ale stop a půjdeme přes hlavu a dlaň dopředu. Zase žebro dolní nesmí vykouknout, takže žebírka dole stahujeme nahoře, ale můžeme hrudník rozvinout a zase to uvolnění hlavy a ramen. Tak, povolíme, ještě jednou naposled. Ale z této pozice se vrátíme zpátky, posuneme si placičku a klekneme si. Jedno koleno bude vzadu, druhé vepředu a tady už známe cvik, který při zpevnění těla
S silným zadečkem uvolňuje tu přední skupinu stehna a budeme moct dělat delší krok. Zabalíme se, zapneme zadeček a otevřeme. Zabalíme a výdech, ramena a nádech a výdech. Je to regenerační cvičení, takže tady má nádech vepředu a výdech má směrem do té aktivní spirály. Nezapomeňte s bříškem, který vtahujeme, vytáhnout pánev nahoru, aby jsme právě získali protažení toho přímého svalu stehenního. Vyměníme nožičky a uděláme totéž. Zabalíme, rozbalíme a zase bříško dovnitř. No, takže kdo vyhraje, Martina nebo Mirka? My se podíváme, kolik bude sledování. A pak budeme dělat soutěž. Jo? Já si pouštím vždycky country rádio ke cvičení a tam jsou ty písničky a může se hlasovat. Na to jsem zvědavý, kdo vyhraje. A jedeme zadeček, otevřeme. Máme to. Ještě jednou. A tak, vyměníme. A zabalíme. Otevřeme a teď pozor, stop, vyjedeme rukama nahoru a zopakujeme si kroužky. Je to protažení, nádech a s výdechem do bříška právě protahujete záda. Nádech a dobré, vyměníme a zase protáhně se a jeď nahoru, ramena ale spustíme, pojďme bradou, na prsíčka, bříško dovnitř a otáz. Takže nádech a výdech. Já jsem pro Mirku složil pásničku, ale ona mi ji zakázala tady říkat. Takže řeknu jinou, ta bude anonymní. S gumou cvičím denně ráda a pozor teďka, pevné břicho, volná záda. To mi dovolí, ne, Mirka? Tak, děkuju za svolení. Ale zvrátíme se k tomu cviku, s kterým jsme začali a protáhneme si ještě jednou záda s výdechem, už to bude, a nádech a výdech nahoru. Teď to musíme zpomalit, aby jsme to dýchání přece měli v rytmu dechu. A dolů a nahoru a snažte se uvolnit ty ramena dozadu, dolů, bradičku dozadu, aby ten krk se protáhnul. Jo, kdo se mě vždycky ptá, se mě, kdy bude cvičení pro krk? No při každém cviku to přece děláme. Vy máte protažení a uvolnění. Tak. Ještě na druhou stranu. A zase protáhneme to spolu, půjdeme nahoru a zase nahoře volno, dole pevno. A záda a stabilizace. Za nohou se protahuje taky takzvané ischiokrurální svaly. A pojďme za nohou, biceps, semitendinosus, semimembranosus, adductor magnus. To je, kdo si to pamatuje? No, magnum, to nosají i naše děti, že? Tak, no a já myslím, že to bude stačit. A teď se postavíme, takže to je regenerace, to je pro vás, co jste cvičili s námi už od začátku a potřebujete se jenom připravit a rozejbat.
Ale další téma, které otevřeme dneska, je výřez disku. Já chci ještě říct, že smíme již vyučovat zdravotníky, lékaře, fyzioterapeuty a také trenéry, maséry spojené s léčbou. A už se nám blíží v květnu kurz výřez, bude 4denní a všechny věci tam pěkně probereme. Nicméně teď si projedeme ještě sestavu cviků, když vás ty záda opravdu hrozně bolej a nemůžete jít do toho protažení. Pojďme tedy bez pokrčení nohou, skřížíme ruce a uděláme dlouhý oblouček, ale vydechneme do té přední části, nadechneme se a vydechneme do té druhé části. A zpevnění břicha přes prsní sval, pectoralis, a zpevnění břicha přes lopatku a paži, trapezius latissimus. Teďka správně dává šikmo ruce dolů, protože je to o něco snažší, než když je máme vodorovně. Víte, že když to bolí, musí to být pomalé. Já jsem trošku pokrčil kolena, jsem sliboval, že to neudělám, už jsem to zase udělal. Smíte to udělat jenom, když to nebolí. A když to bolí, tak budete cvičit jenom v takovémto malém rozsahu. Pojďme se povotočit a zase bez těch kolen, protože když si je pokrčíte, podívejte, ty záda se natahují, ale oni jsou tuhý a ono se to skřípe, takže zůstaneme s kolenama a půjdeme jenom s výdechem do té první fáze, nádech a výdech a radši pomalejší a cvik v menším rozsahu, aby ta síla byla minimální, ale již se nám zpevňují bůčky. My jsme se přece jenom snažili upřesnit, co je to bůček. Je to výraz pro malý bok. Takže Mirce, její básničku dneska neřeknu, já jsem slíbil, ale můžu říct, pomalými krůčky zpevňuješ své bůčky. Tak, povolíme a cítíme, ruka kontrolka to tam cítí, že je to správně. Ještě jednou a výdech, nádech, výdech. Tady ty kolínka lehce můžete povolit, ale ne i do oblouku většího. Pojďme ještě do té aktivní pozice a v té si můžete třeba druhou rukou přehodit ruku gumu přes hlavu, abyste nemuseli moc zvihat. Povotočíme, dáme si pozor, jestli jsou nohy vodorovně a zabalíme a rozbalíme směrem dole, když nám to pěkně půjde. Tady je výdech, tak můžeme zkusit šikmo a to asi bude pro ten začátek úplně stačit, šikmo, šikmo, a žebírka drží. Když půjdeme výš, tak to bohužel většinou nevýjde. Ale přece jenom nám to vyjde, teď si dáme pozor, jo, když to zabalíme trošičku výš a půjdeme takhle s dlaněma dopředu, tak ty ruce jsou zase šikmo. Tento způsob projde většinou. A už máme zase lepší protažení těch prsních svalů. Výdech a výdech. Jo, ten přední výdech zpevňuje bříško a ono vás podrží a ty záda se nebudou mačkat a ten zadní výdech potom to bříško ještě lépe stáhne samozřejmě dovnitř. Ještě se jednou pootočíme a bude to ten cvik boční, jenom s tou lopatkou a zase je to zadeček a lopatka. A když jdeme dopředu, tak se nadýchneme a vydýchneme, bříško půjde dovnitř, to nás podrží a nádech, výdech a to nás stabilizuje. A nádech, výdech. No jestli teda Mirka nevyhraje nad Martinou, tak ještě jednou pak přijde a sundá tričko. A to už určitě bude mít víc vodu. Že jo? Ukáže, jak se zpevňuje bříško. To moje, tak musíme opatrně s tím mým. Ještě budu potřebovat
rychle něco zúžit, než otevřou zahrádky. Tak. Takže máte program pro výřez disku a s tímto programem se dneska už rozloučíme. Ještě vám ukážu několik disků výřez a léčba na monitoru a když si na mě vzpomenete a budete chtít, tak budu učit v květnu kurz výřez disku. Termín ještě ukážu. Takže Mirka uvolní levou paži a zamává. Já jí moc děkuju, že byla se mnou trpělivá a ukázala protažení střihovače páteře. K našemu aktivnímu programu si přidáme ještě upřesnění, tedy máme zde spirálně stabilizované tělo, na kterém uvolňujeme sval bedrokyčlostehenní nebo iliopsoas a přímý sval stehenní nebo rectus femoris. To jsou ty svaly, které stlačují páteř vepředu při každém kroku, když budou zkráceny. To je příčina výřezu disku. Dále jsme si protáhli skupinu zádových svalů, především spřimovač páteře, který svým tlakem opět tlačí disky k sobě a způsobuje výřez disku. Podívejme se ještě jednou na magnetickou rezonanci. Tady vidíme spřimovač páteře, jak mačká disk a také bedrokyčlostehenní sval, iliopsoas, které se podílí na tom, že nám vzniká výřez disku. Jsou to takzvané svaly paravertebrální nebo uložené podél páteře vpředu a vzadu. A tady již vidíte výsledek výřez disku. Jsme trošku pod diskem, kam natekl takzvaný sekvestr, ta volná část toho disku, a budeme se snažit naším cvičením tuto věc upravit. Tedy stabilizujeme tělo, uvolňujeme a protahujeme svaly před a za páteří a podívejte, výsledek je krásný. Tady již výřez není. Podíváme se o etáž trošku výše, tady nám začíná disk a vidíme, že tady výřez byl poměrně veliký a tady je podstatné zlepšení. Vidíme ještě malé vyboulení, ale je to opravdu maličká protruze a máme tedy možnost za 3 měsíce zvládnout tu hlavní problematiku. Když půjdete na operaci, tak za 3 měsíce nebudete plně fit. Ale bude vám chybět ta část z toho disku, kterou vám veme operatér. Bude to samozřejmě sekvestr, ale také část toho nucleus pulposus, který hrozí dalším vytečením. Tady vidíte, že ta výška toho disku prakticky zůstává. Konzervativní léčba nechává to vevnitř, co tam je. Po operacích výřezu budete handicapovaný na celý život. Tady máme přímo už ten střed. Tady vidíme tu ruptúru, tu díru, kudy vytekl ten obsah toho středu disku. A to se tady zahojilo. Prakticky tady ten malý puntík na konci, ten nám jenom říká, ještě není hotovo, pojďme dál, pojďme to ještě nechat dobře zahojit, ale už je to naprosto v pohodě a bezbolestné. Tady ještě vidíme další výřez disku. Tady je vlastně ta díra, kudy to vyteklo, prasklý annulus fibrosus a tady máme již nádherně zahojeno. Ještě jsme o něco výše, teď už začíná probělovat ta tkáň tady, co znamená, že se jedná o kost. Jsme na horní hraně toho disku, který byl prasklý a tady vidíme opět výřez, který se nádherně vstřebal. Tedy za 3 měsíce můžeme mít vstřebaný výřez disku kompletně, ale ještě nejsme připravení na sport. Vidíte, že ten prostor ještě není zcela uzavřen a na tom budeme dále pracovat. Také vidíte ale, že vyšší etáž je také ještě bohužel v riziku, že ten annulus fibrosus není centimetrová pevná vrstva, ale že tady máme opravdu riziko 2 mm tkáně tady také. Tedy operace, která by proběhla na vyřezlém disku,
by odstranila pouze tu část, která tam nepatří, která vás bolí, která vám tlačí na nervy, já vím, ale páteř zůstane nemocná. A my musíme teď v následném programu, prakticky celoročním, celou tu problematiku těch načatých disků, které byly přetížené, také zvládnout. Tedy ještě kousíček výš, tady už vidíte kostní tkání, ještě maličko z toho sekvestru, tam kouká do páteřního kanálu, tady je to střebané naprosto dokonale. A dál už máme volno. Tedy ještě jednou sekvestr, který je odstranitelný nukleotomii, znám samozřejmě operačně, ale co bude s vyšším diskem, který prakticky je také poškozen, takže operace vám sice vás baví bolesti, ale další přetížení povede dalšímu tlaku na disk operovaný a na disk vyšší. Většinou ta omezení v toho pohybu tady po operaci přetíží ten vyšší a budete mít další operaci. A teprve po té třetí pochopíte, že jste neměli chodit na tu první. Chtěl bych vás tedy pozvat do našeho výukového programu, který je určen pro zdravotníky, pro lékaře, fyzioterapeuty, ale další personál, který se zaobírá léčbou v případě, že je spojen s tou léčbou, to znamená, jsou to i instruktoři zdravotní tělesné výchovy a maséři, kteří se podílí na léčbě na zdravotnických zařízeních. Tady máme tedy termín 3. a 6. května, což už je brzo. Kurz povedu osobně a naučíme se tam cvičit, naučíme se opakovat a opravovat cviky, naučíme se manuální techniky a hlavně zvládnout tu akutní fázi výřezu disku, která trvá většinou jeden týden a potom již při snížení bolestivosti nebo ztrátě potíží můžeme dál pokračovat na plné zahojení disku. Na to budeme potřebovat ale cviky pro celý rok, správně provedené. A tady naše fyzioterapeutka Kateřina Strnadová má také dohlednu už termín pro cvičení dle svalové analýzy nebo opakování cviků, tam také máte. A tam budou hlavně cviky dobře provedené, budou dobře opravené a dohlédneme na tu kvalitu, která povede k tomu, aby se správně zapojily spirály a uvolnily vertikální řetězce, které disk stlačují. Tedy kombinací těchto dvou kurzů můžete získat již velice pěkný nástup na léčbu výřezu disku a samozřejmě ty cviky taky začínáme v úvodním kurzu číslo 1. Když byste měli zájem, pošlete maila a my vás rádi zapíšeme na tyto termíny. V případě, že by ten termín byl plný, samozřejmě, že uděláme potom termín náhradní. Tedy budeme se těšit na příští středu, kdy se možná uvidíme s Kateřinou a zároveň vás zvu na naše kurzy. Ale prosím, když se přihlásíte, buď to přijďte, anebo včas to odřekněte. Děkuji a naschledanou.